Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. V tomto magazínu se vypravíme do světa čar a kouzel. Oddíl Divoká orlice připravil tábor pro děti ve stylu Harryho Pottera. Tak já bych vás tady chtěl přivítat na Rokycanském nádraží, kde odjíždí dneska 6. srpna, odjíždí děti na školu do Bradavic, kde se budou učit čarovat a kouzlit a různé zkoušky budeme dělat pro děti. Na ten tábor se přihlásilo letos největší množství zatím dětí, a to asi 140 nebo 130. Já jmenuji se Severus Snape. Jsem vedoucí z Vyhozelské koleje a budu vás učit míchat lektvary a černou magii. Slyšeli jste mé instrukce? Prosím, přistupujte po jednom k nástupišti a bagáž odkládejte ke stěně. Děkuji. Čeká na nás za tou zdí, kterou budou procházet, nás čeká parní lokomotiva, která nás odveze do Bradavic. Musí každý projít nástupiště 9¾. A potom už je čeká jenom rozstřídění do vagónu a naložení zavazadel. Tak já jsem Martina Hubertová, jezdím vlastně s Divokou orlicí jako zdravotnice a dneska vlastně odjíždíme do vlakem do Bradavic a budu dělat jako madam Bonfrejová, budu se celý týden starat o děti, o jejich zdraví a pečovat vlastně, aby byli v pořádku, aby jsme se vlastně vrátili taky v pořádku. Dobrý den, já jsem Pavel Hubert a představuji tu žáka ze školy Čar a kouzel v Bradavicích. Toto je naše asi největší akce, která se jmenuje Harry Potter. Máme tu celkem 120 dětí, je to náš nejvíc zaplněný tábor dětma. Z Rokycance přesunou do Plas, kde budou celý týden ubytováni v rekreačním středisku Máj. V táboře je bude čekat hromadu zkoušek, hromadu soutěží, které budou vylosované, které budou hodnoceny. Dneska poprvně letos neděláme vyhodnocení jednotlivců, ale děláme vyhodnocení kolejí. Na tento tábor jezdíme už od malička a dnes už jedeme jako instruktorky. A jsme rádi, že máme takové vedoucí nad sebou i že nám vlastně připraví takovýhle program a vlastně tohle se podle mě jen tak nikde nevidí, protože je to fakt úžasný tady, ta atmosféra, všude ty kouzelníci a je to fakt moc pěkný. No, už jezdíme, jsem od 6 let a jsme na sebe všichni zvyklí, jezdí hodně podobní lidi, už jsme třeba taková jako rodina docela a vždycky se těšíme každý rok sem. Společně s táborem Harryho Pottera pojede do Bradavic i taneční tábor. Já jsem Pavlína Válková, letos vedeme taneční tábor v Bradavicích na téma S tebou mě baví svět. Pro děti máme připravený taneční vystoupení, se kterým vystoupí i na oslavách Rokycan. Má to zhruba kolem 5-6 minut a budou tam různé taneční styly, které budeme vyučovat jak já, tak moje kolegyně Míša Topinková. Mojí hlavní specializací na tanečním táboře je výuka cheerleadingu, nebo nedoslova cheerleadingu, ale hlavně stuntu, což jsou takové lidské pyramidy a dále všech možných tanečních stylů. My jedeme poprvé úplně na tábor, takže to pro nás premiéra. Hrozně se tam těším. Oddíl Divoká orlice funguje již od roku 1974. Pravidelně pořádá nejrůznější dětské akce a tematické tábory připravuje již 15 let. Každý rok vlastně máme tábor na jiný téma a potom od toho se vlastně odehrává veškerá příprava a takhle se tady vlastně scházíme, nebo jako dneska jsme se sešli na nádraží na nástupišti 9¾ a odjíždíme do Bradavic. Tak doufám, že všichni dobře dojedeme do té školy a začne brzo to vyučování.